Zdravím vás, dámy a pánové, po delší době se ozývám, že končím. Nebojte, byla to jen sranda, neodcházím, naopak se vracím. Jen jsem měl trochu delší pauzu, kterou vám chci vysvětlit. Jako první přišla na řadu dovolená. Vyrazil jsem si k našim slovenským bratrům, konkrétně do Bešeňové. A musím říct, že to byla fakt trefa do černého. Hotel úplně luxus, k tomu termální bazény, no prostě paráda. Člověk si tak lehne do horké vody a má pocit, že všechny problémy se vypaří spolu s párou. Nebylo to jen o bazénech. Po bytu jsme měli zdarma i sauny. A ne ledajaké, mentolová, středověká a já nevím co všechno. A dokonce tam probíhal i tzv. Rituál, což je speciální představení v sauně. Paní, která to vedla, to měla úplně zmáknuté, kombinace hudby, vůní, páry a celé atmosféry. Fakt zážitek, který člověk nezažije každý den. Další velké plus byly výlety, a to zdarma. Podíval jsem se do Vysokých Tater a to byl teprve zážitek. Krása, která se těžko popisuje. Každý krok nahoru byl odměněný výhledem, který vám vyrazí dech. A když k tomu přidáte čerstvý horský vzduch, tak si člověk uvědomí, jak moc mu něco takového chybí. Nízké Tatry taky nezůstaly pozadu, každá část má své kouzlo. Slováci fakt máte být na co hrdí. Po dovolené mě ale čekal návrat do reality, a to v podobě zkoušky na vysoké škole. Upřímně po takovém relaxu se člověku moc nechce zpátky k učebnicím, ale muselo to být. Zkouška nakonec dopadla dobře a já si mohl odškrtnout další úspěch. Celkově ta pauza pro mě byla hodně důležitá. Nejdříve odpočinek, potom trochu nervů u zkoušky, ale teď už jsem zpátky nabitý energií a připravený pokračovat. Takže gameplay se vrací podle našeho obvyklého plánu a já se těším, že si to společně užijeme. Díky, že jste vydrželi tuhle menší pauzu, budu rád, když mě podpoříte lajkem a odběrem. A pojďme se zase vrhnout zpátky do akce.